Čauky, já jsem Rudokmen a vítám vás u svého dalšího videa. Toto video je z Minecraftu a tentokrát budeme pokračovat naší sérii Minecraft Jurassic Craft 1. Trošku se teda v minulém díle jsme tady udělali naše DNAčka. Zde to můžete vidět. Opravdu jich hrozně moc, ještě když jsem natáčel, když jsem hrál za kamerou, tak tady jsem měl i nějaké ty ostatní. No, a právě taky tady mám, takže jsem si to tady pojmenoval, tady to mám laboratoř a takový hezký, když sestra říká, že to je hnusný, ale tady to je podle ní hnusný. No řekněte, není to nádhera, takováhle podlaha, tak to je prosím vás sklad. No nic, jinak v tomto díle bych asi určitě, když máme DNA, tak bych bylo dobré si z DNAček udělat vajíčko. No, vajíčko. A to si napřed musíme vykrátit v ti takový přístrojek, který taky dám do laboratoře a ten bude dělat vajíčka. Takže k jeho vytvoření potřebuju kaktusovou zeleň, kterou jsem si sehnal v poušti. To jsem šel hrozně daleko a fakt jako jsem umíral hlady a žízní, teda jenom hlady. Mále mě zabili ty potvory, protože jsem si sebou nebral absolutně nic. Naštěstí tady někde poblíž pouště. Ale hlavně je, že máme kaktusovou zeleň, z které se to bude dělat. A takže tedy, já vám ukážu tu věcičku. Jmenuje se... Jo, ještě bych vám chtěl říct jednu věc. Tady to je ta věcička, tak já vám to řeknu potom. No, sklo, železo a kaktusová zeleň. To nemá takhle černý. Možná mě trošku nebudete rozumět, ale já se snažím mluvit co nejplynuleji, protože přeci jenom blíží se podzim, vlastně on už je podzim, už je podzim, protože já to natáčím po 4. hodině, což je fakt podzim, takže už je prostě podzim a já už jsem trošku nastydlej, takže máme rýmu a uvidím, jaký to bude. Když jsem si zkoušel, když jsem si dělal zkoušku, tak to nebylo úplně nejlepší, ale doufám, že to bude dobrý. Máme zde tabulka skla, nemáme třeba tady rovnou sklo nějaký? Nemáme, takže si to budeme muset vytvořit. A tabulka skla, ne, takhle to rozhodně nebude. Já počkat, já už možná vím. Já teď si nejsem jistý, ale když si vypálíme písek, tak získáme sklo. Co? Ježíš Maria, tady mám sklo. Aha, ježíš, já jsem takový vůl. No to je normálně to je fakt jako na hubě. Ještě, že tady mám zrovna vedle sebe moji sestru, to můžu říct. Ona mě bude vždycky opravovat. Takže máme 23 skla. A nějaký to železo, co jsem si celou dobu schovával. Raz, dva, tři, zatím nám bude stačit jeden. Takže. Ježiš, radši nebudu zpívat. A teď sem přiložíme kaktusovou zeleň. Jej, a máme to. Nádhera, culturevot, nebo spíš cultivate, ale tam říká culturevot, je náš. No a dáme si ho tedy sem. Sem si ho dáme, to úplně vypadá to úplně luxusně jako. Zase se použijeme slovo luxus, ale tady máme nějaké hovadinky. Pes by se mi hodil. Tak. Ježíš. No. Já se teda najím. A je noc, aha, tak já se rovnou i vyspím. A právě i k vytvoření těch vajíček ještě potřebujeme i mléko. Mléko, protože, hele, to vám můžu rovnou ukázat. Pane bože, když se klikne toto kalčovej, tu sem dáte podle mě to DNAčko a sem mlíko, nebo tak nějak, prostě potřebujete mlíko. Já tady už balíček mám, což je dobře. Zase jsem si nechal otevřený okno, já to snad dělám na schvál. Já si normálně prostě před natáčením si jako nechám otevřený okno. Proč ne? Proč ne? Že jo? Takže, nadojíme si kravičky, výborně,
Teď se si ty, a právě když jsem si to říkal, tak jsem si vzpomněl ještě, že jsem sehnal ty krávy. Takže. A to vám hned musím říct, možná je otázka, jaké vajíčko jakého dinosaura bych měl udělat. Já jsem teda navřekl, jak mi napíšete do komentářů, nebo svý jsem to napsal. A byl tady jeden zajímavý dokumentář, který říkal, ať na začátek, a já s ním úplně souhlasím, udělám Gallimima. Podle mě je Gallimimus dobrý, je to takový ten rychlý dinosaurus, možná, že ho vám ho tady můžu ukázat, ale nejsem si jistý, jestli teď se to seklo. Ježíš, to by bylo nadlouho. No, vypadá pěkně. Takže teď, když se někam dáme, ne, sem dáme Ankylosaur, Gallimima a sem. Počkat. Jo, my k tomu nepotřebujeme ani to mlíko. Ježíš Mariano, jo, vlastně já jsem trouba, já jsem ještě v té zastaralé verzi. Tak hele. Pic. Vajíčko Gallimima. Sice to vypadá divně, ale je to opravdu vajíčko. Vypadá to divně. A tak to jsem vlastně to mlíko nepotřeboval. OK. Tak tohle se říká logika. Takže jsem stejně ani nepotřeboval ty krávy. No tak ho můžu vypít. Co je lepší, než vypít mlíko. Takže. Máme tedy vajíčko Gallimima. A to jsem si hned říkal, že Gallimimus je dinosaurus, který hrozně rád běhá. Počkejte, já teoreticky vám ho můžu, anebo vám ho neukážu, ať to je, bude překvapení. No a právě bych si říkal, už bych to tady trošku měl i nějak zařídit, takže, že abych nebydlel v tom podzemí, tak jsem si říkal, že určitě v příštích dílech bych, tu farmu bych tady nechal. Ta by se hodila. A kdyby to mělo být pro návštěvníky, ten třešňový sad je tady taky dobrý. Ty břízy bych pokácel a tuhle krávu bych zabil. Tak nezabil. No, mě je vlastně ukradená. Jen si jdi. A právě kam bych postavil tu ohradu pro Gallimima? Aby to zase nebylo úplně blízko sebe. A tak si říkám, hele, tady to je dobrý plácek. No, měla by být velká. Zase ne obrovská, ale přinejmenším velká. No. Podle mě by tohle mohlo jít, kdyby zničil tenhle strom. Nádhera. Když zničím tenhle strom, budu mít z něho dobré dřevo. Tady to vlastně je eukalyptus. Je, to je to růžové dřevo. To já mám nejradši. A kolik z toho máme sazeníček? 10 sazeníček, no to je nádhera. Tak ty zasadím někam jinam. Je tady asi kostlivec zhynul. Budíš mu země lehká. No, spíš těžká. Takže určitě tady to si schovám. Ježiš, já mám takovou rýmu, mě musíte omluvit, ale i když mám rýmu, tak jsem si řekl, prostě musím natočit další díl tady toho. A to mi teď říká, že bych si přesně mohl udělat ten sklad. Takže si vemu dřevo, kterého mám spousta. Ježíš, kolem mě teda jezdí pořád ta auta, to je nesnesitelný, kolik. No, zatím mi budou stačit dvě čestky. A měl bych si to nějak rozstřídit, ale houby, kašlu na to. No i když. Později ano. Později bych si to určitě měl rozšířit. A to mi hned říká, že jak budu ničit tu půdu, takže bych si mohl rovnou udělat i lopatičku. Lopatičku. No. OK. Zde máme čtyři tyčky. A zde lopatičku. Je, to jsou dobrý. Tak. Výborně. Tady to někam můžu dát. Aha. Sem. Dáme to? Nedáme.
OK, takže to dáme do našeho skladu. To jsem si říkal, kdyby mohlo být dřevo. To tam možná po videu napíšu. A nebo rovnou teď, no. Já ale určitě do večera chci stihnout, nebo spíš do noci. Do konce tohoto dne chci stihnout. Tam, no, říkám si, má to být rovný úplně, nebo trošky hrbolky. Možná, že by se cítil jako doma, kdyby tam byly i hrbolky, ale podle mě by to bylo nevkusný. Jak to nějak, jak to pokračuje? Jo, tak to pokračuje hodně, tak to tady musím nějak zmenšit, no to potom se rozhodne. Tak. Jak to je velký? No. Tady je díra. Tu zabedníme. No, takhle nějak. Ježiš, podle mě by už to stačilo, čekat, já to takhle. Stačilo, podle mě už by to stačilo. No, ještě kus uvidím. On hodně galy mi zběhal, já zase mi na to stačil materiál. Ale, no jo, tak to ještě trošku zvětším. Takhle ještě. Takhle, a tady to je takhle poslední. Tak, takhle podle mě by to stačilo. Huj, takže si tam dáme hlínu. A možná, že příští den, nebo ještě den, tento už budeme moct začít. Už budeme moct začít tedy vysazovat, nebo spíš začít dělat tu ohradu. Nevím, jestli my přímo ji uděláme a dáme tam to vejce dneska, ale bylo by to dobrý. Takže sem dáme teda věci na dřevo. No. To udělám rovnou další čestku, neboli lépe řečeno dvojčestku. A ta se bude jmenovat bordel, nebo jako, no ano, bude to bordelová čestka, kam budu dávat samé zbytečnosti a bude tady. To rovnou můžu, protože už se za chvíli stmívá, tak rovnou můžu dát, počkejte, já možná ještě mám cedulky. Jo, jednu. No, takhle, sem dáme dřevo. A ještě si vytvoříme pár cedliček. Tak, tři. A sem dáme. Bordel, to můžu naspat, no, tak. No, ano, je to bordel. Když je to teda blbý název. No, když vlastně dřevo. Dřevo patří někam jinam. Dřevo patří sem. Výborně. Tak. A teď přemýšlím, z jakého materiálu udělat tu ohradu. Gallimimus. Ty jo. Když bych udělal z kamene, to mám dost, z hlíny, nebo... Když se tady vzalo tohle. Tohle pšenice rovnou máme tolik, tak si vytvoříme chlebík. Dva chlebíky. Tak, jo, 17 chlebíků, to je dost, to je to případ nouze, stejně jako tady těch. Nebo zde ještě máme. Jo, tady to hezké dřevo. No, a... No! To je vlastně dobrý nápad, já bych to udělal z kamene a ze skla. Že bych jakoby udělal. Já vám to takhle ukážu. Kámen. Tady sklo, abych na ní mohl vidět. A dát to zase kámen. Ježiš, teď se to akorát zničil, já jsem bůl. Ale písku mám dost, takže skla budu mít dost taky. A já se vyspím. No a příští den už budeme moct začít dělat ohradu pro našeho Gallimima. Takže za úsvitu. Teď hele, já si myslím, že tady jede píšu, kolik je hodin. Jo. Za úsvitu ve 6:45 se Rudokmen probouzí a jde vykonat svou práci. Myslím, že mi sklo stačit nebude.
Ale já to zatím musím jen tak ohraničit. Rudokmen stavitel, nebo spíš bořek stavitel. Takže, znáte rudokmena, všechno spraví. No, spíš zprasí. To fakt odpovídá dobře ta písnička. Ty kytky a trávu bych tady nechal, aby se cítili jako doma. To je podle mě hlavní. Taky, já to tady taky potom udělám dveře, ale já teď si říkám. Já totiž mám v oblibě u dinosauru, jako mohlo být dobrá. Že udělám takový, ale uvidíme, jak našemu Galimimovi bude vyhovovat. Samozřejmě to není jen tak, no, chovat dinosaura. Ještě když jich máme chovat hromadu a Galimimus ještě... Ale zase takový nemusíš pečovat, protože kdyby zdrh, tak to by nebylo smůla, protože to už ho nenajdeš. Utíká hrozně rychle. Kamínky. A sklo. Jo, to já. A tady mám ještě 4. Já si vždycky hraju na frajera, že jakoby skočím a zavřu to pod sebou. No takhle. Ale ne vždy se mi to podaří. 10 hodin. Rudokmen míří ke své ohradě. A doufá, že se mu to vydaří. Takže. Tak poslední. Výborně. Takhle by měla ohbě vypadat ohrada pro našeho dinosaura. On by se tady mohl takhle prohánět. Což by podle mě mu rozhodně nevadilo. A žil by si podle mě krásně. Dneska tu ohradu, nevím, jestli dneska tam to dinosaura už pustíme to vajíčko, anebo jestli jestli ani tu ohradu nedokončíme, Bůh ví, ale myslím si, že by to mohlo vyjít. Takže, no, písek, tady, ještě nějaký není. Je 11 hodin a 30 minut a Rudokmen si dělá další tabulky skla. Zatím si tady tu kytku dává do bordelu. Tak, ale je dobře, že to mám rozstříděný. A... No, výborně. 12 hodin Rudokmen čeká, ať se mu to tak nějak vypálí. Ach jo. Já se jen nakouknu, jestli mi... Aha, nic. Tak. No jo. Život je pes. No, takže je 12 hodin a 45 minut, Rudokmen čeká na další várku skla a den se chýlí ke konci. No jo, takže, výborně, výborně, co bych jinak tak nějak dělal? Mám tady zlato, cold iron. Ten Cold Iron by se mi hodil. Ten by se mi moc hodil, ale... Jelorium, to jsou nějaké zbytečné časy. Perlas Endu mě fascinuje nejvíc. No. No, no, no. Možná, že asi... Já si myslím, že v tomto díle dokončíme pro něj ohradu. A aspoň si na příští díl budete moc těšit, kdy ho vpustím. Tak. Já tady mám ještě semínko, tak si dám do bordelu. No tak. No a co pak tady ještě jinak mám? Kamení, galena, lead ingot, no ještě jeden diamant.
Takže jdeme na to. Dopis, možná postupnými kroky tuto ohradu rozhodně dokončíme. Tak. Ježiš, ještě nějaký písek máme. Máme 6. Tak to zatím sem dám. Ne, už jinak nic. Tak já půjdu. Ještě předtím, než tak nějak začne zapadat slunce. Tak si půjdu pro písek. Toho zde máme moc, ale tady nechci ho těžit tady. No, moc úplně ne, ale máme ho tady. Tak. Já nevím, kolik ho tak udělat. Kolik ho tak. Fuj, bylo těsně. Tak já nevím. 22 třeba. Je pěkný číslo. To by určitě bude stačit. No. Mně se rozdíl líbí, jak tady mám jako takovou hobití noru. Je to takhle čouhá. To je pěkný, no. Tak. Zde máme sklo. 17:30. Jo, už slunko zapadá. Nádherný západ slunce. Nádhera. No a příští den si potom myslím, že bychom tu ohradu mohli dokončit. Suroviny na to máme. Stačí jen. Kdo dřív přijde, ten dřív najde, i když já s nikým nezávodím, já závodím s časem akorát. Ach jo. Dobrý. Kontroluju si. Ježiš, to už za chvíli zasnu, výborně. Další den práce. Další den práce. No, tak a já jdu teda ještě sklo tam dát. A. Tak. Věci. Ale je tady opravdu hrozně druhů dinosaurů. Takže to fakt jako zírám. Ještě nějak něco vypáleného. No ještě. No a to dodělám a ukončím to, aby to zase nebyla nuda. Ale kouknu se určitě, jestli nemám nějaký DNAčko, nemám. To můžete vidět. Ký jsem. Jaký nemám štěstí. Aspoň mám ten písek, ten se mi teď bude hodit. Takže ho nedám vypalovat. Tak. Čtvrt na 9. Rudokmen už má skoro dokončenou hradu a čeká na poslední várku. Aspoň myslím poslední várku. Skla. Potom už jenom dám asi 2 vrstvy kamenů, nějakou střížku, nebo bude asi k tomu potřebovat střížku. Podle mě ani nebude. Zase tak jako, já se by nebyl v kostce. No když, dinosauři jsou zrádní, ale ne, podle mě kostku mu nedám. Se když tak rozhodnu, jestli mu dám střížku nebo ne. Tak. Jídla mám dost, protože moje farmička funguje jak má, což je dobře.
Ty dýně, jak tam prostě jsou a ten vchod, to je normálně fakt katastrofa. Nevím, jestli to bude stačit. No, to můžu nechat otevřený. S tím sem nikdo nevleze. Dlouho jsem tu neviděl tu jedovatou vášku, ale hned si to zakřiknu, protože jsem rád, protože jako ta hrozná je mrňavá. Je mrňavá a stříká mi ti docela nepříjemný jed. Výborně, se ještě doplníme kameny. Je 12 hodin. Rok mi jde na dostavení třetího patra. Nebo, no, dalo by se to tak říct. A já tady žádný kameny nemám. Nemám tady kameny, no to je zázrak. Ale to mi podle mě stačit rozhodně nebude. Takže si potom budu muset jít natěžit kameny. A jak tam teď vylézt, je taky otázka. Toť otázka, kterou Rudokmen opět báječně vyřešil. Takže spidermanské skoky a jsem tady. Takhle jako bych to už normálně nechal, ale jakože Gallimimus, já mám se ní docela bojím, protože on je rychlý. To uděláme ještě jedno patro. Nebo druhé patro, poslední patro tímto dostavuji. No. Podle mě to jen tak nepřeskočí. Ach jo, to je hrozný období, jestli máte taky rýmu už v tuhle dobu, tak mi rozhodně napište do komentářů, protože aspoň se dosoucítíte, jaký to je hrozný. Brr, no nic, máme tedy tohle. A rozhodně mu udlám podchod. Nebo já bych si chtěl k němu udělat podchod a hned takovou zvláštní metodou. Nevím, někde tady? No, někde tady. Tak. Děje se to také podkopu pod ohradou, to je takový můj způsob. A já jsem tady. Takovýhle podchod zavřeme ho ohraničím, aby se nedostal zpátky zmetek. A vezmu si na to ty moje zaklapovací vrátka. Mám nějaké ještě? No, mám jedno, ale to mi bude k prdu. Takže se ho udělám. Je spíš. Tady. No, tak uděláme tady ta růžová. Ta budou pěkná. A udláme jich takhle 6. To podle mě bude stačit. Takže tady mám nepořádek, ale je 3/4 na 5 a Rudokmen dokončuje jednu z posledních fází ohrady před vpuštěním dinosaura. O, to vypadá dobře. O, to vypadá luxusně. Ta růžová vrátka se mi hrozně líbí. Je! Tak to už se říká něco. Normálně takhle. Budu. Vlastně to bude primitivní. Normálně třeba tady já jsem dinosaurus, nebo já jsem něco šel na dinosaura, tak normálně půjdu, otevřu si, samozřejmě rychle za sebou zavřu a půjdu podchodem, otevřu si tady a zase za sebou zavřu. Je to primitivní a podle mě to vyjde. Takže tímto máme podchod vyřešen a bude se skrývat a já bych mu tam ještě na konci dne zasadil strom a myslím si, že by to bylo připraveno k vpuštění dinosaura. Ale jelikož budu hrát určitě i za kamerou. Hele, dřevo, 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 kam to patří? Ale jelikož určitě budu hrát za kamerou, tím si buďte jisti, tak řekněte, aby se mi vylích za kamerou, abyste viděli to, jak by se vylích. Proto bych si ten okamžik, kdy se vylíhne, nechal na příští video, protože abych tam dal ten strom a toto video už určitě ukončil. Možná, že ho i trošku rozstřihám. A myslím, že to bude fajn. Takže, jo, tak já půjdu spát a to příští den to uděláme. Jaký strom mu tam zasadit?
To je taky zajímavá otázka. Já prostě, který strom první? Sazeničku prvního stromu najdu, tak tam vysadím. No tady nemáme snad sazenice žádného stromu. Aha, výborně. Takže mu jedině tam můžu dělat tady ten eukalyptus, aby to měl asi všechno růžový. Galie mi musí jinak bíložravec, ale myslím si, že maso jako taky mu. Ale není člověku nebezpečný, jako nezabil by mě, jo, to ne. Ale maso mu asi myslím, že chutná. Tak hele, kam zasadíme ten strom, já bych mu zasadil a já bych mu sem dal i vodičku. Ať to má tady takovou oázičku. Já tohle můžu nechat otevřený zatím. A nabral bych mu do kýble určitě vodu. Tak. Já bych mu tu vodičku dal takhle sem. Který měl tady na konci takové jezírko. Takhle. Aha, počkej. Já jsem si dojít ještě pro další vodu. 8 hodin a Rudokmen dokončuje poslední, a teď už je fakt poslední věc, kterou tam udělá. A to je voda a strom. Takže poslední dvě věci. Jsem zvědavej, no, jak se mu bude líbit, a podle mě se mu to bude líbit, podle mě to tam má je designově udělaný výborně, protože co jsem viděl, jak ostatní hráli ten Minecraft, tady ten mod, tak ohradu jim dělali hrozně málo těm dinosaurům, já jsem vždycky říkal, chudák dinosaurus. Kam bych mu dal strom? Sem. Tak. Jo, to je dobrý nápad. Takže myslím, že ohrada je hotová. Myslím, že i vypadá dobře. Můžete posoudit sami. No a tedy tímto máme ohradu i její design, by se dalo říct, hotový. Strom nás za chvíli vyroste. A teda příští díl vpustíme našeho dinosaura. Teda pustíme. No. Příští díl už dáme tedy ve naše vajíčko, no. Takže já doufám, že se vám toto další video z Minecraft Fossil and Archaeology, myslím, že už je čtvrté. Pokud se vám toto video líbilo, určitě můžete zanechat like, nějaký pěkný komentář a samozřejmě mě můžete i sdílet, to mi nevadí, vůbec mi to nevadí. A pokud mě ještě neznáte a chcete mě nadále podpořit, musím vám poděkovat, že ježiš, tady je kostlivec jeden hajzl. Co dělá tady jako? To, no, hele, klidně se, já jsem teď po něm tak tvrdohlavě. Takže určitě vám musím poděkovat za tedy těch 20 odběratelů, ale už jich mám 23 za docela krátkou dobu, takže děkuju vám moc. Pokud mě ještě neznáte, určitě mě můžete odebírat, to je samozřejmé. A já se tedy s váma loučím. A u dalšího videa. Ciao!